Dobrovolný svazek obcí Tišnovsko zorganizoval ve spolupráci s Tišnovskou nemocnicí testování na COVID-19 přímo v terénu. Začátkem února tak podstoupili výtěr z Nosohltanu zájemci v Předklášteří. Možnosti nechat se bezplatně otestovat antigenními testy využilo v Předklášteří 50 z cirka 1400 obyvatel. První zájemci se do odběrového místa dostavili o 11:30. My jsme ve spolupráci s našimi obcemi zajistili veškerou administrativu, takže potom, když ten výjezdní tým přijede do obce, tak má vše připraveno a může ve 2minutových intervalech testovat jednotlivé občany. Důležité je to především v tom, že ti občané nemusí za touto službou vyjíždět někam mimo své bydliště a vlastně se nemusí setkávat s dalšími lidmi. Antigenní test pracuje velmi rychle. Výsledek je k dispozici za 10 minut. V uplynulých dnech se testování uskutečnilo v Železném, Nedvědici a v Dolních Loučkách. Další obce v regionu se hlásí. Navazujícím krokem projektu dobrovolného svazku obcí je očkování. Problém, který nastal, tak je ten, že Tišnovská nemocnice nemá patřičné technické zázemí pro uchovávání vakcinačních dávek. My jsme se dohodli s panem ředitelem, o jakou částku by se zhruba jednalo. Je to cca 250 000. Nám se mezi našimi obcemi během jednoho týdne podařilo tuto částku dát dohromady a teď už opravdu jenom čekáme na to, aby těch ser byl dostatek a mohli jsme s nimi opět vyjíždět do našich obcí a očkovat tak občany přímo v místě jejich bydliště.